Ahoj, já jsem Pajoch29, jsem z kanálu Hry na hraně a je tady další herní video ze hry Civilizace. Takže se na to... prostě pustíme se do toho. Posledně se nám povedlo, myslím si, že založit nový město. Tak doufám, že se dneska taky někam posuneme. Tady nás útočí další barbarský kmen, myslím si, že to bylo, že pochází z těch vesnic, které jsme dobývali posledně. Kapským městem tady píše, že jsme že je pod útokem. No, tyhle. A tady se nám přemístili barbaři na naše území, to budou nejspíš tohohle toho. Ano, jsem si to myslel, jsou z téhle základny osady tady. Já si to už neposunu. A tyhle ty mě asi se prosí opět o pomoc. Protože já teď zrovna nějak nemám v plánu jim pomáhat. Tady ty už by konečně mohli vyřídit tuhle tu loď a jsem první v jednom z aspektů, který hodnotí tahle ta hra. Čas od času, myslím si, že možná protože jsme nějakým asi první tisíciletí, myslím, že asi před naším letopočtem, takže jednou za čas vás zhodnotí v nějakým ohledu. Tak vypršela nám smlouva o otevření hranic tady Čínou, nebo co to bylo, asi jo, myslím si, že jo. Tak. A my přesuneme tyhle ty jednotky někam blíž téhleté osadě. Mohli se zlikvidovat ty barbary, co nám tady sídlí. Tak a další výzkum. Možná se pustím do rytířů, aby jsme měli nějakou schopnou bojovou jednotku. Aha, tak to jsem nepřerušil jsem. Tamto. Já jsem se, že mám vybrat výzkum ten a ne produkci ve městě, ale dejme tomu, abych teď možná teda se zaměřil aspoň na jednu loď, kdybychom tady mohli obeplout aspoň ty blízké břehy. Myslím si, že už jsem o tom mluvil taky v minulém díle, teď to asi uvidíme. O tom, že tyhle ty lodě dokážou plout jen podél pobřeží. Tak teď se nám nebude chvilku nic dít. Já jsem se chtěl podívat tady. Aha, tady má ještě nějaké lodě. No, to mě nějak nevadí. Příliš mě to nevadí. No, tentokrát tučí chytře aspoň na jednu, jenom jednotku mojí. Já tohle tu přesunu sem. Tohle tu přesunu taky mimo. Dostřel, když tady na toho kopečku s ovcem asi nebudou. Ale nevadí. Jeden útok s lodě vydržej. Tak někdo vybudoval ten velký maják. Myslím si, že původní, ano, byla to řecká stavba. Teda myslím v reálu tady, který postavil, to ani nevím, jestli se tady píše. Asi ne. Tak co s váma, chlapci? Posunete. Tak. No, schytá jednu ránu tady od té barbarské lodi, ale myslím, že to nedělá takový problém. A tady to už je poměrně poškozená. Mohli by dorazit. Tak, nechci ty rady. Tak já možná tuhle tu jednotku tady na chvíli nechám ji vléčit do plný síly, tuhle tu umístím někam dál od útoku. Produkci A mám hotovou loď, takže s ní i rovnou asi vyrazím. Tak a necháme si vystavit něco nového. Co nám to tady nabízí? Stonehenge, přidá nám to kulturu, vědu, nám přidá knihovna, taky jednu kulturu, koloseum, kulturu, zlato.
Nebo městský hradby k obraně. Kasárna, přidejí zkušenosti jednotkám, cirkus nemůžu. Nemám na svém území, když slony tady mám, tak proč je neobsadit? No, tohle chci pryč. No a tady vytvořit tohleto tábořiště. Ale i tak... Jednotku bojovou snad zatím ne, ale možná by se nám hodila pracovní loď, aby jsme mohli tady začít rybařit. Tak. Co nás čeká teď? No, mi vyzabíjí ta barbarská napolo zničená loď, mi vyzabíjí skoro všechny lučišníky na úkor toho, aby byli schopni zničit. Tak vy se zatím budete taky healovat a loď posuneme někam dál. Já to už byla na maximálce. Já tady se nám otevřeli výzkumníci, tak já s nimi zaměřím někam směrem sem dolů. Jak jednotku máme snad ve městě a ve městě zbudujeme Tuneworks. Co tady zvolit? Tyhle ty divy světa, ty přijdou na strašně dlouhou dobu. Tak možná vybudeme tohle, přibude nám nějaké to jídlo. Tak, tady se nám jednotka pomalu healuje, i když tahle ta schytá asi zásah. Předpokládám, že od nepřátelské lodě. Tady barbaři dokonce zautočili sami, což se předurčili k tomu, že já je samozřejmě zlikviduju. Tak a je to. Je po barbarské vesnici. Tak. A vrátíme jednotku. My jsme se tady rozšířili společenské vztahy s Stockholmem. Tak, průzkumníky vyšleme dál na cestu. No a naší loď taky. Aha. Tak tady máme ještě jednu nepřátelskou nebo barbarskou osadu. Jelikož oni na mě nemůžou, já na ně, jo, tak zlikviduju pomocí lodě, bohužel myslím si, že nebudu moc zabrat tenhle ten jejich, vlastně tu jejich osadu. A tady bych se s nějakou jednotkou mohl proplížit okolo Vídně. Tak, co tady máme, no, zatím to, no, tohle jsme mohli stáhnout, jelikož bude moc být povýšená, myslím si, že právě že na ty rytíře. A tak tu filozofii jsem nedokončil. Překliknul jsem to, když chyběl jen jeden tah. Tak, Stockholm. Dokončil jsem filozofii, tady tuhle tu jednotku tady můžu ponechat. Tahle se pokusí navrátit na mé území, jestli to přežije. Tahle toho může pokračovat dál v průzkumu. Jo, lodí zautočíme. Co jiného, no, z toho dostávám se z nějaké zkušenosti, takže jo, 2 XP. Tak, ale ta převá kulturu. Zjistit, co přidává tady Stockholm za jídlo. To nějak extrémně jaký netoužím. Když bych se rád dostal k nějakému městskému státu, který produkuje nějaké vojenské jednotky, tím pádem, že já bych je platil a byl bych s nimi ve spojenectví, tak oni by mě jednou za čas nějakou tu jejich jednotku přenechali, vojenskou myslím. Tak, to konstrukce, asi ano. Kdy to nemá cenu ještě nějak upřednostňovat co dřív, já na nic nespěchám, nechci nikam extrémně rychle zautočit, takže to by neměl být takový problém s tím výzkumem. Aha, oni můžou takhle střílet, no to nevadí. Tady ty nám opravdu pomalu umírají, tak už bychom mohli konečně stáhnout na to naše území. Tak průzkumníci se nám posunou se o kus dál. Nevím, proč se nám neobjevilo ještě tohleto město. No
A já zaútočím tady na jejich loď, protože to je samozřejmě přednější cíl pro mě, jelikož ona po mně může střílet. Oni samozřejmě s klackama, ne? Tak škoda, že to nejde víc zoomovat, ale mají v ruce nějaký klacky, myslím si, že... Tak, můžeme do dalšího tahu. Tady bych rád věděl, co je to tady zase za další městský stát, to je zase označený takovým tímhletím pruhem. A já nechci. Zkouchat ty informace, aha, já nemám, netěžím nikde železo, ale myslím si, že tady by se snad mělo dát těžit, tak sem přesuneme svoji pracovní jednotku a máme hotovou rybářskou loď, že ji přemístíme sem a necháme ji zde rybařit. Průzkumníky zase posunul uznal Dublin a nejsme první, kdo ho objevil, dostáváme jenom 15 zlaťáků, jak jsme dostávali, myslím si, že i 30. No. Zaútočím, ale mám trošku poškozenou tu loď, doufám, že mě nezničí jejich příští výstřel. Tak, tady si vybereme produkci. No, seděli jsme tady ty slony, tak bychom mohli ty sem pořídit ten cirkus, tuhle tu jednotku tady necháme v pozoru a tuhle tu stáhneme tady od těch lučišníků dál do bezpečí. Tak, jo, samozřejmě ty upgrade nemůžeme, tak je necháme se léčit a čekáme na to, až sem ten pozemek nebo na tenhle ten kus země nám dorazí dělníci. Ale to je taky vlastně stone podle toho. Podle toho, co jsem tam teď zahlíd. Teď. Ano, tadyhle ty. Sejíme tady obrana našeho města. Jeden lučišník nás nemůže nějak extrémně ohrozit. Tak jak to vypadá tady? Tady to vypadá, že přes jejich hranice jen tak moc nebudeme. No, s tím vyplýtváme tady všechny naše tahy. Ano, a teď buď to můžeme útočit efektivněji s touhletou lodí, jelikož dostala další level, buď to ji můžeme teda vyléčit, nebo můžeme podporovat útok na pozemní jednotky, anebo na námořní, tak já ji zatím přeškolím na námořní a zničím tady barbarskou loď, nebo pirátskou loď. No, to byla asi pirátská, spíš než barbarská. Tak, lučišníky už jsme vyřídili a další tady sociální odvětví. No. Takže tady asi zvolím. No. Já si to možná nechám a nenechám, nemůžu. Nevadí. Takže tradice, to do vojenství, úplně nevím, do čeho to tady vrazit, co mi nějak pomůže. Tak možná tady sem to zainvestuju. Tak, to jsme udělali, tak se aktualizuj. To jsem udělal. Proto. Co vy, máte něco na práci, nemáte něco na práci? No, vypadá to, že ne zatím. Co tady většina našich dělníků fláká, i když, jo, tam jsme jednu dolů poslali. Nabízí nám výměnu výzkumu, ale já to odmítnu. Nechci s ní sdílet svůj výzkum. Jsem rád, že mám výzkum na své úrovni. Ona bude možná v něčem o trochu napřed, ale je možný, že třeba dost zanedbá nějakou linii. Tím pádem já bych jí eventuálně pomohl. Tak. Teď jsem zjistil, ano, že už jsem na okraji tohoto poloostrova. Když teď na mě budou trošičku naštvaný, že tady na jejich území mám jednotku, ale to nevadí. To se časem spraví. Tak, další výzkum, investujeme tady do majáku. A co naše loď? Já to dostala.
Co má teď za bojový úkol? Říct, ale spíš ji stáhneme do bezpečí k nám. Aby se healovala někde tady blízko našeho města, aby nic nemohlo ohrozit. No a tady ve volných prostranství začnu budovat farmy. A dobře, a co tady je? Stone, aha. Takže máme vůbec někde železo. No, tady je železo. No, tady to je taky kámen, jinak to čtu vpravo dole nad tím tlačítkem, kde posunu do dalšího tahu. Kámen. Marble. Teď si nespomenu, jak to česky. Ale já bych rád to železo měl na svém území, tak to možná odkoupím k tomu cestu. Bye. Tak, mám nějakých 600 z těchhle těch zlaťáků, tak... já bohužel se tam už nemůžu rozšířit tímhle tím směrem. Tak budu muset tady založit někde nějaké nové město mezi Paříží a tím naším druhým městem. Tak, nechceme rady. No, chceme rady. Tak vy budete vyčkávat, nebudete zatím dělat nic, no a samozřejmě ty jsou na nás už naštvaný. My své průzkumníky stáhneme. Tak, loď nemá co dělat. Blbý, že nejde posouvat v tomhleto režimu s tou lodí, nebo je to nějaký omezený z nějakého důvodu. Což jsem úplně nepochopil, proč to tak je. Nebo proč se mi to tak děje. Mám takový pocit, že to tak nebývalo. Ale uvidíme. No. Budeme se s tím muset nějak částečně asi smířit. Tak, naše loď. Tak, je na našem území, takže se může léčit. No, u lodě by se spíš hodilo víc říct opravovat. Tak, naše průzkumníky taky můžeme stáhnout někam blíž k nám. Tak, co nás čeká teď? Mohli bychom začít... No... Tím, že tuhle tu jednotku táhneme někam teda k nám a tady Dublin, jelikož tady má ty dva meče, tak je to vojenské město a já mu tady daruju nějaký zlatý 250. Myslím si, že jsem to udělal správně. No, dejme tomu 16, jo. S tím dárečkem nevím, jestli to mělo být správně, ale určitě jsou, tady tyhle ty jsou modrý, ty, to znamená, že jakoby tu alianci s náma teoreticky zvažují, ale nejsou s námi ve spojenectví, což tady ty jsou zelený a ty už jsou jakoby s náma v plném spojenectví, jsou s náma přátelé. Aspoň si tak myslím, že to tak je. Ne? Tak je to obráceně. Tyhle jsou aliance. Tyhle jsou jenom přátelé. No, nevadí. Perly. V New Orleans mají perly. Tohle to jsou zprávy od těch městských států. Tady, že máme další výzkum. Asi dodělám tady tu klasickou hru, takže matematika. Vyberte produkci v Paříži, ano. Takže stavíme něco, co nám zvedne kulturu nebo vědu. Možná ta knihovna velká by se nám mohla hodit. Tak a pomalu se blížíme k naší hranici, klasické hranici 20 minut. Takže to pomaličku ukončím. A já jsem zapomněl, tam jsem nechtěl, no to je jedno, už jsem tu knihovnu zvolil, ale chtěl jsem nějaký další osadníky, aby jsme si mohli zase rozšířit naše území, ale nevadí, nevadí, pořídíme v dalším kole, nebo tady v našem dalším městě. Už bude mít taky za chvíli hotovo to, co má před sebou, ano, právě, která jednotka nemá co dělat. Ty pacholci. No, tak vystavíte nějaký tržiště, nám to přidává víc zlaťáků, naše loď to může zůstat v pozoru. Naši průzkumníci, no, zatím vás tu nechám vás vyléčit. Tak.
Tady by se mělo dodělat teoreticky to, co jsme tady začali, to zemědělství takový. Tak co? Jo, hotovo. A můžeme tady zvolit, jak dlouho nám budou teda osadníci 13 tahů. No, to není úplně nejšťastnější a nejkratší doba, ale nevadí. Tak a tímto rozhodnutím bych se s vámi rozloučil, takže já doufám, že se vám tato celá série ze hry Civilizace líbí. Pokud ano, tak nezapomeňte dát videu like a popřípadně i nějaký komentář. No a to je ode mě pro tento díl opravdu všechno, takže se mějte a někdy zase u dalšího dílu. Ahoj!